vír západu Sibiřský je podzruh našeho víra velkého, který mají Česovi, mají proslé nohy, peřím až do drápům, tak to proslé nohy z drapců mají pouze sovy. A sovy mají ještě jednu zvláštnost a je to jejich čtvrtý prst, kterým oni otáčejí a říká se týká bradatého, kterého teďka máme momentálně na ruce, poznáme ho podle toho, že bradatý je. Najdo mládě v sovědě, najdete zdravé mládě, který pochází také z Lomské zahrady. Takže zdravací rukavice největšího dravce, Raroha Velkého. Takže vábítko je jako žena atrapa, která dravci připomíná například letícího holuba, že tyto dravci v přírodě loví hlavně ptáky. Takže sokolníci vábítka potáčejí, uhýbají, dělají cvičky, lákají dravce, který vlastně na to vábítko útočí, snaží se ho zachytit, ulovit. A dělá se to z toho důvodu, aby si dravci zvýšili svou fyzickou kondici a obratnost v letu a v lovu. Začátek výcviku probíhá pomaleji, nejprve se dravci na vábítku krmí, potom se dělají 2, 3, 4 průlety a potom jako plás poměrně vzácný se odchovávají zajetí, vypouštějí se zpátky do přírody a to ještě v tuto chvíli. Tak já tady mám dvě tady ukážeme, jak takový dravec loví svoji kořist v lese. Holky nebudou kořist, ale budou nám tady imitovat les. Máme tady topol a břízu, mezi nimi je škvíra něco kolem 20 cm. A ukážeme si, jak se s tím dravec naloží. Nehejba, stromy se nehejbou. Tak natleskáme lesu. Takže my si ukážeme teda ošetřovat. Tady si můžeme povědět, jaký je rozdíl mezi samcem a samicí u dravců a u sov. A samci jsou vždy o 1/3 menší než samice. Takže samec orla bělohlavého váží od 3.